Tak lidi, zdravím u dalšího dílu na Datadesk ke hře GTA 4 The Lost and the Damned. No a od předchozí epizody se změnila jenom jedna věc, a to taková, že jsem si koupil novou zbraň, konkrétně tuhle tu odstřelovací pušku. No a kupoval jsem ji teda od Terryho a ten většinou ty zbraně dává za levnější cenu, ale i tak mě stála 5000, takže tu jsou tři možnosti. Buď mi to Terry vážně prodal levněji než vlastně v obchodu se zbraněmi, nebo mi to prodal úplně za stejnou cenu, a nebo je tu ještě jedna možnost, že na mě Terry vydělával a prodal mi to prostě ještě za větší cenu, než to je v normálně v obchodu se zbraněmi. No, to se můžeme někdy podívat vlastně do toho obchodu, zkontrolovat ty ceny a tak dále, a potom zjistíme, za kolik nám co kdo prodal a tak dále. Tak jo, a teď jsme u toho týpka teda. U té malé postavičky, kterou jsme na, která nám naposledy naskočila na mapě. What am I, the Midlife Crisis Association? Oh, look, I'm desperate, man. Take my watch, take my fleece, take anything, man. I'm fucking desperate. I'm dying here. Why is that? I'm being blackmailed by my secretary. She's saying I touched her. And I didn't do anything. She ruined my life. I didn't do anything. That's unlucky, man. Look, it'll break my daughter's heart. She's saying that I looked at her tits. Because I did that, I suppressed her. She is a fucking moron. But my wife is not a kind woman. She'll get one whiff of this. One whiff and she'll rip my life to shreds. I'm a lawyer and I'm getting ass raped by the law. Can you imagine what that feels like? Mercifully not. Well, all I need for you is to intimidate her lawyer. Just make him get her to back down, man. So you want me to go put the fear of the Lord in a lawyer? And you're gonna pay me for it? Shit, Dave, why didn't you say so in the first place? Solid, man. No, koho to tu pos... Tak dlouhý době zase máme. Náš starý kámoš Dave. Přes den právník a v noci rytíř silnic. Každopádně teďka od něho máme menší prácičku, OK? Takže se ji vydáme splnit. Hlavně do ničeho nenarazit a bude to v pohodě. Tak jo. Jen si trošičku tady potlumím zvuk, ať mi to tak neřve. No a můžeme teda vyrazit. Tak, fajn, vezme si tady tuhletu zbraň. Cíl teda my jsme neměli zabít, OK. Takže asi tolik tomu. Blbý policajti tady, takže chviličku počkáme. Tak, jo, trošičku odejdeme, protože kde jsou ti policajti, oni odbočili. Tak to potom, jo, OK, jde se na to. Jdeme ho trochu vystrašit. On your case against Dave Grossman, or you'll be one good fucking lawyer, dude. Okay. I know when I'm beat, okay? Chill out, will ya? No tak jo, to bychom teda měli. Práce splněna. Jinak omlouvám se za ty, nevím, jestli to jsou stíny, nebo prostě celkově za ty vzdálenější textury, jak to sem tam prostě tak trochu glitchuje, jo? Za to se omlouvám. Asi s tím nic nenadělám v nastavení, že jsem se na začátku týhletý série hrabal dost dlouho a prostě to není úplně ideální, tahle hra není úplně ideálně optimalizovaná. Takže asi tak, protože už ani GTA 4 nebyla moc dobře optimalizovaná, jelikož byla hlavně dělána na konzole, potom byla přeportovaná na PC verzi. No a s tímhletím DLCčkem pro GTA 4 se mi zdá, že je to ještě horší. Každopádně to samozřejmě nemění nějak kvalitu obsahu téhletý hry, protože tahle hra je úžasná jinak. No a my teďka půjdeme na další misi, která je od Jima a jo, je někde blízko tunírny aut, takže tam zajedeme. Tak, fajn, mohli bychom si vzít taxíka, ale přece jenom prok se neprojet po tady tomhletom prosluněným městě teďka.
Na motorce, že jo, hezky. Tak, žádný dopravní předpisy pro nás teďka neplatí, protože Johnny Klebic patří do supermotorkářského gangu The Lost and Damned. No, spíš jenom The Lost vlastně. The Lost and Damned se jmenuje tady tohleto DLCčko, tak jo, ale není třeba dalších keců, jsme na místě. Yeah, I understand. You older, Grandpa, so you like a more sedate ride. Some older, mature shit. Give me that. I'll give you mature shit, Malk. Hey. Ew, who that? Malk. Deshaun, Johnny, brother of mine. All right. Hey. What's up? Malk's got us a connection, Johnny. I'm good, man. I don't need one of them hair dryers. Oh yeah? You sure now? No, no. Some serious hardware. Malk's got us a connection that ain't got nothing to do with bikes. Oh, yeah? Yeah, explosives. That's right. Okay. With this, we could take the Angels of Death out of business for a long, long time. Oh, you think? With that, it looks like we could take the whole fucking town out of business. Motherfucking right. So what do you say? Are you down? Oh, man, you gotta ask a question like that? Looks like you're going senile or something, man. That's what I thought you'd say. Yo, you fools have fun, but remember this. You get in any trouble, you ain't meet me. Malk, I don't know where you got that shit, man, but one thing's for sure, we will have fun. Kai, play nice. Peace, son. Later, Malk. Peace. Later. No tak jo, jdeme teda zlikvidovat dodávky nebo vany, no prostě takový vozidla od našeho nepřátelského gangu Angels of Death. Tak jo, no a první, budeme to brát po pořadě. Půjdeme první tadyhle, tadyhle a potom tadyhle, ok? Takže první vezmeme tenhle ten. Což předpokládám, že ty cíle se budou pohybovat, protože to jsou nějaký vozidla a tak dále. Takže jdeme na to. Fajn, budeme muset pravděpodobně přes tady tenhle ten most, že jo, jelikož už vidím, jak ta cesta tady nějak vede, tak fajn, výborně. Teďka si to stopneme, jenom mrkneme, jak daleko se ten cíl pohl. Vypadá to, že nejede nějak extrémně rychle, takže dohnat ho by neměl být problém. Máme teda tady, máme k dispozici i výbušniny, koukám, C4. Takže by to měla být hračka to zlikvidovat ty vozidla, akorát první by bylo dobrý asi zastavit až potom tam umístit nějak šikovně tu bombu, tak fajn. Kde jenom jsou, huh? Pojedeme tady, doufám, že trefíme ten směr, i když nejsem úplně jistý. Tak, výborně. Dobrý. Tak jo, jsou tu ještě nějací vzadu, tak si úplně jsem jistý, radši si vezmu zbraň do ruky. Vypadá to, že ne, tak jo, ty vypadni. Já to jenom čeknu, jestli náhodou tady je dobrý, tady je to v klidu, takže vezmeme si bombu. Tak, fajn, můžeme vypadnout. Jdeme teda na dalšího, kde ten sakra jede. Doufám, že nejede tadyhle někde, protože potom bych musel zase dojíždět daleko za tím dalším a začalo pršet, kurňa, kluská silnice. To rozhodně není dobrý kamarád od Johnnyho. Tohle to počasí rozhodně ne. Sakra, ok, vezmeme to přes krátku do prdele, ještě to auto nám tu vjede, no tak to mi moc nepomáhá, vážně. Teďka jsou moje řidičské schopnosti značně omezeny tím letním počasím, takže si musíme dávat o dost větší pozor než obvykle. Tak, fajn. Kde teda jeli, hm? Mrkneme na to. Jo, dobrý, vypadá to, že ho mám pořád zaměřenýho. Takže to bereme tady touhletou zkratkou. A pokusíme se ho sundat, fajn, takže já už ho vidím, tohle by měl být on. Počká, vezmeme si tuhleto, a kurňa.
Už to začíná. Už tady jsou i vzadu. Tak fajn, tenhle by měl být mrtvej řidič, by měl být taky na sračku. Počkat, je mrtvej nebo ne? Teď už určitě je mrtvej, no počkat, vezme. Budeme vždycky na té motorce to asi už dávat, ty C4, protože to můžeme aspoň rychleji ujet. Sakra, to asi nevybuchne. Nebo jo? Jo, vypadá to, že to jo. Už začíná hořet. Teďka je nebezpečný kolem toho projíždět, ale co už. Tak jo, je před námi poslední cíl, poslední dodávka. Takže vyrazíme. Tak, rozhodně teďka je dobrá ta motorka, protože je taková mršnější na tý mršnější. Kurňa, kolikrát to budu muset říct. No prostě se s ní lépe pohybuje na té cestě, než kdyby měli auto a museli zlikvidovat tady tyhle ty svině, kurňa. OK, tihle jsou mrtví. No, teďka chlapci trošičku posílili svoji obranu. Tak, fajn, musíme zastavit toho řidiče a pak je to v klidu. OK, tohle by mělo být a... Hele, ještě další týpci přijeli, OK. To se mi ale moc nelíbí. Tak, jsou mrtví nebo ne? Počkej, já to radši čeknu, ještě si můžu vzít od nich zbraně, ale kde mají ty zbraně, he? No, co už. Tak, jo, kurňa, proč si beru jeho motorku, tohle to úplně nepotřebuju. Potřebuju tady tuhletu. Tak, jo. No, můžeme je. Fajn, tohle bys neměli, od Jima máme palec nahoru. A už nám volá. No tak fajn, hnedka tu teda máme další misi, takže já si myslím, že to není třeba zdržovat a můžeme jít na to. Tak jo lidi, můžeme teda pokračovat. Omlouvám se za menší střih. No a... jedeme teda za naším úkolem. Tak fajn, projedeme tady mezi těmi autami. Jo, výborně. Sorry, mezi těmi auty. Protože ještě to vpravo odbočovalo, doprava. Tak fajn, taxikář teda nám nebude brzdit v cestě. Takže můžeme opatrně jet. Kurňa, jak jsem malem narazil do toho policejního auta, to by nebylo vůbec dobrý. Tohle by mohlo dopadnout špatně. Každopádně teďka, co je tohle za úkol, ha? Jsem docela zvědavý. Jinak jo, ještě jsem chtěl říct, že... OK, zajímavý. Ještě jsem chtěl teda říct, že... jak jsou vlastně ty války gangů, tak tím se dá docela pěkně vydělat těma závodama, takže... aspoň jsem si mohl dovolit tu ostřelovačku a tak dále. Ale myslím si, že bych na to možná měl i tak, ale... kdo ví? Billy's a one-way SOB and he don't give a shit about the road. No, uh-uh. Yeah, you think Billy'd stick his neck out for you? You're dumber than I thought. You did. You knew you'd say that. Just knew you'd say that. You're so predictable. Well, Johnny Little Dickowitz. What a baby.
And your babysitter, Billy, is on the inside now, so it's bedtime for you, motherfucker. Not your call, get the boy. Fuck out of town. Not your call, two boy. You're the one taking a nap. Put these assholes in the ground, brothers. No, OK, vypadá to, že se nám to tady trošičku rozpoutalo. Tak, fajn, že jdeme na to. OK, tohle by bylo. Tohle by bylo, tak jeden týpek je tadyhle, já si vezmu tuhletu zbraň, protože ta je docela rychlejší, se mi zdá. Tak jo, tadyhle ne, tadyhle ne. Takže tamhle jeden týpek, ještě jsou vzadu, OK, a vystupují další z té dodávky, to není dobrý. To není dobrý. Na to by se možná hodila odstřelovačka, že jo? Tak jo, mrkneme. OK, tohle jsem mohl odstřelit, protože je to výbušný. Ale no tak, tak výborně, to je hlava. Tak jo, no. Asi se s tím nebudeme nějak srát, normálně tam nalítneme, vezmeme si brokovnici třeba. Ať je trošičku změna, tak fajn. A trošičku je tam spražíme, že jo. Tak, na takovou dálku to možná není úplně nejlepší nápad, ale... Co už naděláme, tak jo, tamhle jsou další. To není dobrý, to není dobrý. Tak, fajn, tohle bychom měli, sice jsme přišli o trošičku naší vesty, ale nakonec jsme to vše přežili. Tak, jo, ty jsi mrtvej, ty ještě jedeš dál. Ne, nejedeš. Tak, co teďka, ho? A, kurňa. Tak, fajn, myslím si, že tohle by bylo. Tohle si s dovolením vezmu, trošičku to tu exploduje všechno, ale... Já s tímhle už nic nenaděláme. Tak, tenhle je teda vyřízený. Tak, ještě tady tohle zkusit, no tak, dobrý, tohle by bylo. Já si myslím, že by měli být všichni. No, OK. My jedeme na to. Briane, Briane, proč si tohle to udělal? Tak, musíme je teda likvidovat. Postupně, kurňa, kurňa, tohle jsem přesně čekal, že najedu na nějakýho toho padlýho a stane se přesně to, co bych nechtěl. Tak, máme je teda za Jimem. Který zajel někde tamhle, kurňa. Kde vůbec zajel, ha? Pojedeme asi po cestě, protože... Jo, ten jel určitě nějak kultivovaně. Tak, fajn, díky máme, ho, ale pořád ho nemám na dohled. To je divný, on musel jet sakra nějak rychle, on hned jel za nějakým cílem, on nám snad ani nepomáhal s nima, ha? No, to je jedno, a tamhle, to už by měl být on. Tak, hezky opatrně, projedu to tady, do prdele, sakra, tohle to nebylo moudrý, mě to úplně vyhodilo, ale vypadá to, že Jim je tak hodný a čeká na nás, což je rozhodně super, takže bereme motorku. A jsme tu. That's what we got left. You, me, Angus, Terry, Clay, brothers. You're right about that. Shit. I wish we'd pinned down Brian, that little weasel. He'll turn up soon enough. Yeah, maybe. See you soon, brother.
No tak jo, tohle by jsme teda měli. Je, zajedeme ještě na jeden závod a to bude pravděpodobně poslední, co v téhle té epizodě stihneme, takže krásně to vyšlo. Hezky dvě misičky, takový hlavní, plus ještě dvě takový vedlejšákový, včetně tady tohle závodu, protože jsme ještě dělali toho Davea, ještě pro něho nějaký ten kšeftík, no a teďka tady tohle, že jo. Tak, fajn, Elizabeth. Ok, když taky to stopněte, přečtěte, ale my jdeme teďka na závod, takže jinou motorku tu nevidíme. Potřebujeme k tomu výhradně motorku, ok, žádný auto nebo takový, protože, ne. Auta se nepočítají, tak jde se na to, jde se na závod. Zase máme klasicky baseballovou pálku, takže to nám možná trošičku usnadní naši cestu, tak jo, počkat, no tak. Tak tenhle vypadá, že ví, co dělá, vzhledem k tomu ještě, jakou má motorku, tak to nebude úplně jednoduchý soupeř. Kurňa, no, možná jsme si měli vzít lepší vozidlo, ale komu se to chce schánět, že jo. Tak vezmeme to přes kratku, teďka tadyhle doleva. No, jsme teďka někde v blízkosti těch továren, kde jakoby všechno to začínalo, ten spor s tím druhým motorkářským gengem, že jo. Tady byly ta první větší přestřelka. To v blízkosti vlastně tady týhletý lokace, těchto továren. Tak, fajn, se rozsekal. Nechci se úplně dívat dozadu, protože bych pak mohl do něčeho narazit, bych mi pak mohl vepředu něco překvapit, takže budeme si hledět své cesty. Tak, fajn, žádný provoz, tak se mi to líbí. Doufám, že to tak bude i nadále. Tak a teďka to vezmeme tadyhle. Je úplně sere, jak někdy prostě je tam ten obrubník, nebo prostě nějaký maličký hrbolek a převrátí nás to úplně dozadu, ok? Prostě nás to úplně rozhodí a když Johnny spadne z té motorky, tak to je velká ztráta času, protože než na ní nastoupí a než zpátky se rozjede a nastaví si tu plnou rychlost, tak to docela nějaký čas zabere. Tak, výborně, teďka tadyhle, jsme teda první z osmi a má to dvě kola, ok, už jdeme dvě minutky, Tak, fajn, druhý kolo, výborně. A vypadá to, že oni za náma nějak nejsou, no, udělali jsme si aspoň trošičku náskok, což je rozhodně dobrý, protože alespoň to vám potom nahradí ty chyby, když nějaký uděláte. Takže pak máte ještě šanci alespoň trochu vyhrát, no, tak vezmeme to tadyhle zkrátka, hlavně nenarazit do toho plotu, protože by to mohlo dost bolet. Tak, vezmeme to tadyhle, nevím, jestli oni taky využívají ty zkratky, ale pravděpodobně ne, že mají vlastně určenou tu trasu přesně, no přesně tak, jak je nalajnovaná, jak by se měla jet, asi nevyužívají ty největší zkratky jako Mr. Johnny. Tak je tohle to opatrně přejedem tady, kdyby jsme to vzali ve vyšší rychlosti, tak pravděpodobně přepadneme dozadu. Tak za náma nikdo není, policajty jsme nasrali, alespoň toho strážníka. Tak, fajn. Nevím, jestli když naserete ho, jestli se to počítá jako polda, ale myslím si, že úplně ne. Ale jsem si tím jistý. Toho vlastně, co nemá to modré oblečení. Tak, to jsou vlastně dva druhy normálních policajtů. Jedni mají to tmavší oblečení modrý, potom ti, co mají ten dres takový světlejší. A potom je tu samotný ještě SWAT komando, myslím si, který už přijede vlastně v těch autech, takových těch obrněnějších černých dodávkách.
vyskáčou tam na vás, no, je to pak ostrý. Tak, teďka tadyhle. No, to bysme měli. Plus 1750, no, i za ty závody se docela dost to... I docela dost dostanete. No tak jo, každopádně myslím si, že to už bude pro tenhle díl tak vše, takže jsem tady tahle část líbila, tak budu moc rád, když dáte like, popřípadě zanecháte na kanále odběr. Nějaký ten pěkný komentář, jak mě potěší, jestli chcete, tak se můžete mrknout i na mojí facebookovou stránku, kde můžete nalézt nejvyšší info o následujících let's play sérii a tak dále pod názvem Vetoxovo let's play. No a to už bude pro tenhle ten díl kompletně vše. Tak, mrkneme ještě sám Terry. Tady hodil, když tak si to stopněte, přečtěte. No to už bude kompletně vše, příště teda máme mise 2 k dispozici od Elizabety. Od Elizabet vlastně a pak ještě od Jima. Takže na jednu z nich se určitě příště vrhneme. No to už bude teda, takže. Tak, lidi. Čaute.